Další fašáník, který jsme mohli pro vás dokumentovat, byl ten v Moravském Žižkově. Tradice fašánku je zde dlouholetá a má hned několik specialit. To první je, že fašáník zde pořádá dětský folklorní soubor Žižkoviánek. Je to vlastně obchůzka po dědině, kterou se končí takové období bujarého veselí, které trvá normálně od svátku Tří králů do Popeleční středy, která se určuje vlastně podle data Velikonoc, který se každý rok mění. A my teda obcházíme dědinu v různých maskách, připojují se i lidé bez kostýmu a navštěvujeme rodiny stárkovské a první teda jdeme k panu starostovi pro právo obchůzky. Celý průvod vyráží na obchůzku veden motýlí cymbálovou muzikou Žižkoviánku a cymbálovou muzikou Modruša, což jsou bývalí členové Žižkoviánku. Hrát na nesenou basu, která je na ležato, a u toho kráčet ulicí Žižkova, tak to je další specialita, kterou bychom měli vyzdvihnout. Letos máme 5 zastávek. První jdeme k panu starostovi pro povolení práva obchůzky, potom navštívíme 4 stárkovské rodiny a vrátíme se průvodem sem na Solo zpátky. Tady trošku ustrojíme část průvodu do jiných obleků, kostýmů a pochováme basu. No a před pochováním basy vlastně je důležité, že jsou fašaňkové tance. A už průvod dorazil k vratům pana starosty Josefa Osičky žádat o fašaňkové právo. Dobrý den! Vítajte u nás. Já vám povoluju, abyste mohli tady teda po té naší dědině chodit, zpívat a tancovat. Nutno však pitný režim dodržovat a pálenku, jak jsem říkal, bakterie viry hubit. A ty náš Martine, maso visí v komíně. Enom nám ho dajte a z prázdnu nás nepůšťajte. Co budeme potom jíst? Fašaňk pořádá dětský folklorní soubor Žižkoviánek v čele s vedoucím panem Janem Ivančicem, který měl také na starosti celý průvod a nesení šavle. S dětma se nacvičili dopředu fašaňkové tance, což jsou počablé, a potom posléze nacvičili jsme 4 takové tanečky masopustní, které budeme tady na Sole předvádět, když skončí celý průvod. Ale úplný základ je s průvodem se dostat k panovi starostovi, kde požádáme o právo masopustní obchůzky. A když nám to pan starosta udílí, tak potom půjdeme po stanovištích, jako jsou stárci, místostarostka a tak dále. A tam prostě budeme předvádět veškeré zvyky, to znamená žádání o napichování na šavlu, jak špeku, tak oblíška, tak klobásky, cigánečky peníze, jak si vymodlí a potom zatančíme pod šable a půjdeme zase domů dál. Tak a my jsme vždycky záviděli těm, kteří mají tu šavli a na ní se napichují ty dobroty, takže kdo to má dneska na starosti? No nemám to na starosti, já jakože jdu včel jako husár a jde o to, že tam na každém tom stanovišti, kde vlastně říkáme veškeré věci, nám napichují tyto věci, jako je kus špeku, jako je koblížek, jako je klobása a holky vyzvednou cigánečky na nějaký penízek a tudíž pokaždé, jak to mám napichlo na té šavle a jdeme už 4., 5. zastavení, tak je těžší a těžší, takže není vůbec co závidět. No přeca, tetičko, přeca! Aspoň kus svinského pleca, nebo takú klobásu, co sa s ňu 3x opášu. Leze sa? Počasí bylo opravdu luxusní a tak byli všichni i po průvodu plní sil a natěšení na fašaňkové tance před pochováním basy. A to nejen, že byly zatančeny a předvedeny, ale dokonce proběhla jejich výuka pro všechny přítomné pod vedením pana Jana Ivančice. Delší dobu válčíček. Připravit. Plesk, plesk, plesk. Pochování basy je vždy velmi smutnou záležitostí a basu oplakává celá dědina. Spi, basičko, spi, na chvíli tebe i veselí uspíme, až do Velikonoc, kdy tě zase probudíme. A my se s ní bolestně, s očima plnýma slzí rozlučíme. Plačme, a vy všetci plačte s náma, čil se
za s tebou naše předrahá barborku, to opravdu rozlučíme.